na 400 tisíc pánských obleků a uniforem ročně, bezmála 500 miliardy obratu a 120 zaměstnanců. To je ve stručnosti charakteristika tradiční prostějovské rodinné společnosti Koutný. Muže a úředníky nejen z České republiky, ale i ze Slovenska, Rakouska či Holandska obléká už téměř čtvrt století a od samého počátku si zakládá na špičkové kvalitě. Táta vlastně dělal v oděvním podniku Prostějov a chtěl dokázat něco sám. Líbily se mu vzory prvorepublikoví výrobci oděvu Nehra a Rolny, takže na základě toho on postavil firmu na Zelené louce, dohromady i s mámou. Za těch 25 let se nám podařilo udržet jméno firmy Koutný na trhu, vybudovat to jméno i v zahraničí. Dnes je tato rodinná firma jedním z příkladů, kde proběhla generační výměna více než úspěšně. U nás ten přechod složitý moc nebyl, protože já už jsem ve firmě od roku 2000, takže už to nějakých 19 let. Řešil jsem vlastně od počátku s tátou obchodní záležitosti, takže nějak to předávání té firmy de facto probíhá od toho roku 2000, kdybych tak řekl, když jsem nabíral zkušenosti. S tátou jsme konflikty neměli, vycházeli jsme, takže tam de facto to byl přirozený vývoj. A kam se chce společnost Koutný ubírat v dalších letech? Chtěli bychom zůstat na tomto obratu kolem té 500 miliardy a opravdu chceme přinášet kvalitní výrobky jak do České republiky, tak i do zahraničí. Takže pro nás je teďka důležitá stabilizace, protože jsme za posledních 5 let vyrostli asi o 40-50%. Prostějovská společnost Koutný se stala v soutěži ocenění českých lídrů lídrem Olomouckého kraje za rok 2018.